Posloucháte Rádio Ruby, s vámi Vítek Šoukal, můj dnešní host astroložka Kateřina Šloserová. Co je to astrologie? Je nauka postavená na přesných matematických základech. Je to nauka o působení energií planet a hvězd na nás. Tyto energie, neboli planety při různých úhlech, mají i různé druhy energií a zde se nám přidává i přesná geometrie. Tak tyto energie a jejich působení jsou ověřeny tisíciletími. Astrologie je tedy nejvíce ověřená statistika lidstva na světě. Je to spojení přesné matematiky, geometrie a psychologie. Astrologie je tedy uměním výkladu všech těchto tří oblastí. Málo kdo ví, že Carl Gustav Jung, zakladatel psychologie, byl i astrolog. A raná jungovská typologie lidí dělí do těch 4 základních skupin: extrovert, tahoun, přátelský a analytik, vlastně vychází z astrologie, z radixu. Tyto vlastně poznatky vedly k stvoření psychologie. Takže vlastně astrologie je pramáti psychologie. Prý existuje víc druhů astrologie. Málo kdo ví, že astrologie má několik oborů, jako třeba lékařství. Existuje klasická astrologie, to jsou horoskopy lidí neboli osob, pak prognostická astrologie, to jsou výhledy, prognózy, pak astrokartografie, to je obor, kde se nám bude ve světě, v které části či městě více dařit, a pak je lékařská astrologie. Takže já se zabývám klasickou astrologií a prognostickou a z oblasti lékařské astrologie jsem vlastně taková gynekoložka a 8 let vedu v astrologii výzkum plodnosti, kde pomáhám ženám s termíny početí a udělala jsem už takovou velkou statistiku, kde mám stovky žen, data otěhotnění, porodu, ale i potratů, aby moje klientky byly v bezpečí, aby otěhotněly a donosily zdravé miminko. Co svým klientům nabízíte? Zejména velmi precizní osobní a prognostické horoskopy. Také se zabývám partnerskými horoskopy, jak porovnáním partnerům opačného, tak stejného pohlaví, třeba i u zakladatelů firem, nejenom u manželů nebo partnerů. V oblasti prognostické astrologie děláme jednoleté nebo 3leté horoskopy, kde dělám horoskopy i s podrobnými kalendáři. Jeden horoskop zpracovávám třeba i 2 dny a 3letý dokonce 4 dny. Takže já dělám opravdu horoskopy jako své dizertační práci. Pro mě je horoskop nejkratší horoskop osobní celodenní práce. Právě ten perfekcionalismus je výborný u astrologie, která je velmi složitá a kterou jsem studovala u 8 našich nejlepších astrologů. Astrologii studuji denně, zabývám se astrologií i vlastně ve svém okolí a snažím se i propagovat. Člověk, který má svůj horoskop anebo prognostický horoskop, je dobře informován a připraven na vše. Astroložka Kateřina Šloserová byla hostem ve vysílání Rádia Ruby.